furt svíti, tak teplou. A já chci vidět, co se děje. Musíš si taky zapíchat. Já nevidím nic. Hej, a teď toho lituješ, vidíte, tam jsi sám. Ještě. Teď toho lituješ, že tam je sám. Že si nezašiká, vole. Já pojď sem taky. Když si konečně už zašiká, hej, asi nekouká, vole. Nebo ode mě, vole, já už jsem jděte do. Co máš tam ruku, mi to nevejde, víš? Bajk jsem si chtěl, ale přistál na mě hrabat, vole. Ani jsem si teďka nedost. No, to jestli má koho nejhorší noc. Bajk to někdo píči, vypadni. Vajec, si tě plouší hnusnej. Ty babek, kokosti. Vypadněte mi ty ploušové. Vypadni, úplně na stračky, úplně gimlí, vole, nebo gimlí. Gimme. Úplně gimlí den. Gimme more. To úplně gimlí, vole, ještě píče. Okej. Marfleme! Zelenej strážce! Ty vole! Bílej strážce! Ty vole. Černý Bílej strážce černý. To by musel být tady Pavel, byl černý strážce. Pavel to nejde, ale píči. Hej, koukejte, růžový strážce. Čím on má ty černý? Pojď, zanduj to! Hej, škoubej si ty červený trenýrky, ne? Tak na ně nečum, když jsi Nastaň úplně rajcu. Mají teď nemůže pádat po prdeli teď. Nastaň úplně rajcu, ještě. Super debil. Hej, koukejte, hnědej strážce.